Tak, vítejte novýho videa. Právě se nacházíme na Muscle Beach a dneska tu máme recenzi tady toho ikonického, snad nejvíc ikonického fitka na pláži, kde cvičil Arnold. Cvičili tu ty největší hvězdy, znáte to určitě z Pumping Iron. Uděláme si tady nějakou rychlou recenzi, řekneme si, jestli je to shit, anebo jestli to je fakt skvělý fitko, který si zaslouží ten hype. Vstupná stál asi 10 dolarů, takže 10 dolarů za vstup. A jelikož jsme si tady potřebovali koupit vodu, tak ta nás stála asi víc jak ten vstup, jo? Takže asi takhle to tady funguje, jo? Ale ukážu vám tady ty stroje, ukážeme si, jestli je to dobrý, jestli to není dobrý. Zhodnotíme to, takže dejte like a odběr a užijte si tady to video. Dobrý bench, jo? Lepší jak... Prostě lepší jak ten hammer. Jo, to věřím. Jsem si špatně tam lehl. Ale jako, je to docela dobrý, fakt. To pevný. Tvrdý, pevný. Tak ono to musí něco vydržet, když je to tady venku u moře nebo u oceánu na pláži. Mě zajímá tady tenhle ten stroj, je to nějaký shoulder press. Tyjo. Docela dobrý. Je to jako plate load. A musím říct, že to není úplně špatný, jo. Takový jako, když ty madla by mohly být trošku jako, není to vůbec špatný. Potom tady máte takovýhle prostě lavice, jo, za mě to je asi až moc v pravém úhlu, ale dá se tady takhle jet cokoliv. Tady máte třeba dřepy, nebo prostě osu na dřepy, nějaký zakopávání, předkopávání tady je. Tady máte potom nějaký kladky, normálně. Všechno takový polorezavý, ale má to docela takový dobrý vibe, jo. Takže za mě jako super, hlavně je to takhle venku na pláži. Kilo, jo, už. Two plates. Přijde mi to nějaký těžký. Prej mám točit i reakce lidí, protože to tak nějako divně pokukujou. Jo, tady v tom fitku jako... Protože už to tady... Tady jsi prostě zavřený jak v opice v zoo, že jo? A je to prostě zajímavý, co tady děláš. Jo no, máme tady King Konga. Teprve ukážem, co je zajímavé. Jo, ale super. Ani to není taky vedro, jo? Je to tady, jakože je tady teplo, cítíte to sluníčko na kůži, ale hodně fouká takovej vlažný vítr, ale ne takový, aby vám byla zima. Takže mi to přijde takový jako... Dobrý, já už tady na nás koukají další. Okej. Okay. King Kong training. Máme tady další zajímavý stroj, jo? Takže takovýhle lat pull down. A jako tohle je trošku cigánský teda, pardon. Tohle je trošku jako zvláštní, jo? Ale chytím si to tady. Co, to je dobrý stroj. Jako vsadím se, že by nějaký NPCčka na tom stroji cvičili takhle. Sadím se, jo, ale samozřejmě to je totální nesmysl, když tady mám krásnou oporu o kolena nebo o stehna, tak prostě nemůžu se k tomu otočit, jo. Tady ta podložka z toho dělá dobrý cvik, jo. Protože mě to brání jakoby tomu, abych šel jakoby nahoru, jo, a díky tomu jsem stabilnější. Hlavně tady vlastně prostrčím hezky tu hlavu. To je fakt, jako fakt jsem nadšenej, jako nečekal jsem, že tady ty stroje v tomhle fitku budou takhle jako zajímavý a dobrý. Ale tady to je sere. Tady to je na hovno. To je na hovno, ale prostě... to je hodně zvláštní, jo. Ale hustá věc tady je. Že tady máte vozík na ty kotouče, jo. To je dobrý, to jo. Jako fakt jsem si říkal, tady to fitko bude stát tak jakože... Jenom na oko, jo, prostě, pohoda. Ale de facto, ty stroje jsou docela dobrý. Velice zajímavý stroj. Je to nějaký chest press a mám, jelikož už nějaký tady ty stroje jsem zkoušel, by byly dobrý, tak mi tohle přijde jako docela zajímavá. No takhle, věřím tomu, že to bude dobrý. Takže, tady vezmem 245s a upřímně většinou moc strojům, který jsou jako plate load, jim úplně nevěřím, ale zatím
jsem tu docela nadšenej. Tyvo, hezky se opaluju. Takový klasický hammer. Jo, jako takový typický hammer, ale nebylo to tak dobrý jako ten lat pulldown, upřímně. Jdem si podívat, co dělají borci. Kolik to je? To je 180? 405? Tak jo. Tak můžem jezdat dřív. Když byste viděli ty reakce. Dobrý? To škoda, že se natočil to, ale ta reakce byla k nezaplacení. Ty mako, škoda, že se to neviděli, tyjo. Pak zboží. Na tom videu to nejde moc vidět, ale tam všude kolem chodili turisti a nějaký lidi, takže se vždycky zastavili, opřeli se o ten plot a koukali tam na nás jak jako v zoo, takže to bylo docela vtipný. What? He's just strong. No. Jdem se podívat dovnitř, jo. Ono to moc nejde vidět, jo, ale já tady chodím se stativem v ruce, jo. Naštěstí ten stativ je karbonový, jo, takže on je lehký, ale vypadá to strašně vtipně, já vám to ukážu. Takhle tady chodím se stativem jak největší autista. Jak největší auták. Jinak tady máte takovou klasickou Scottovu lavici, tady je vstup dovnitř, vidíte tady nějaký kotouče, elejka, všechno, jednoručky elejka, tady vidíte velký leg press, další jednoručky, tady vidíte různý klece, leg press velký, tady je takový ten pin na tuhle osu, jo, všechno je tady elejko, takže je docela dobře vybavený, je to tady docela malý, ale jsou tady jakoby za mnou jsou tady takovýhle jako věže, no prostě na mé nadřepy, jo, jakože docela dobrá věž. A potom je tam leg press. A je tu docela bordel, jo, ale je to takový, nevím, no, to je to tady zastřešený, jediná ta část toho. Takže upřímně jsem tady z toho docela nadšený, jako fakt jsem si myslel, že to bude shit, jo, ale ukázalo se, že není. Tady vidím zajímavou divnou kladku, jo. Ale jde tam nějaká burka. Je tam nějaká borka, takže jdeme pryč. Já se furt divím, proč jsou kluci tady unavený, ale když se podíváte na moje video s Jánkem, jak steroidy mění vaše vnímání, tak tam se o tom bavíme, jo. Takže zase to vidíte v praxi, jo. Ale bude to trošku ještě komplikovaný, budem tady muset to trošku se zeptat na nějaký podpultovky, no. Takže to je prostě praxe, no. Takhle to prostě je, no. Ale tak to je realita. Tak, máme tady konečně tu divnou kladku, kterou tady už okukuju nějakou dobu, jo. A ta kladka, super, takhle, jo, takže, a, tjo. Jako, ty kladky jsou takový smooth strašně, jo, takový jako strašně příjemný a já právě si myslel, že tady bude všechno takový rezavý a takový jako, že se tady bude všechno tak jako drhnout, ale ono de facto, to je všechno takový jako strašně příjemný. Jo, takže hodíme se na trošku větší váhu. To je dobrý, Hanzi. To je dobrý. Jako lepší adaptér by to chtělo. Ale jako já jsem tady fakt nadšenej, tyjo. Aj. Tak. OK. I'm impressed. Tady jsou benče, nějaký hamry, stroje a tady je King Kong. Ta osa se na mé prohla. Ta se prohla jak svině, jo. Máš to hezky natočený. 255 kg osa se prohla úplně do luku a už se tady zastavovali lidi a začali si to točit, jo, takže. Je to dobrý, jsem si říkal, že to vybavení nebude úplně jako OK, ale je to elejko. Stroje jsem si teda zatím neskoušel, stejně na strojích moc necvičím. Takže, hele, dal jsem si tady 255 na bench. Jako. Včera jsme s Hanzem tlakovali 90 kg jednoručky, dal jsem 430 na mrtvolu, dneska dávám 255 na bench. Je to úplná pičovina, nikdy takhle nedělejte, je to nesmysl, ale jde to. Může to jít, když chcete. Já jsem šel 11krát
180 na bench s Leonidasem, pak jsem letěl do LA, pak jsem tahal 350, pak jsem jel jednoručky 90, nebo kolik to bylo, 80, nevím kolikrát, tyhle 90, no. Teď jsem tady benchoval 9x 180 zase. Ale vidíš chábry, vole, jak tam dřepují, vole. A pak vidíš, že prostě, vole, když jsi v upside down, tak prostě kurva může všechno. Tak a tady máme předkopávání, jo. Chci jenom vyzkoušet, jak to. To je takový rozvyklaný, jo, to je zvláštní, jo. Když tam dám jednu 45, to vypadá jak předkopávání, který má Aleš Lamka ve svým fitku doma. Akorát on tam nemá tu opěrku, jo. On to má vlastně napůl se zakopáváním, jo. A jestli teda ten stroj jakoby nelíbí, protože mi to jako... Tak to je hodně velký shit tohle. Ty madla, který mám vlastně na tom berci, tak to je strašně nepříjemný. To je takový rozvyklaný a prostě stojí to úplně za hovno, jo. Takže jako tady, kdybych měl cvičit nohy, tak se tady zacvičím jako dřepy, nějaký front squaty, back squaty, možná nějaký výpady a tam leg press, takže na nohy to asi úplně není nejlepší. To be honest, this machine is really shit, really shit, really shit. Jo, zakopávání, divný záběr, ale, jako pocitově to není tak strašně jako to předkopávání. Tady, jako jsou tady příjemné ty opěrky, jo, protože jsou fakt jako tvrdý, jo, třeba, debilní technoči má ty opěrky tak jako měkký, je to tak jak gauč a tam se hezky ponoříte. Tady vás to hezky jakoby pevně drží, takže za mě je to jakoby super postavený a hodně mi to připomíná Green, jo. To je takový stroj od Greenu, jo. Taky prostě sesvařený, ale super. Tak když tady naložíte větší váhu, tak to prej nejde, protože to, jak je to zrezvě, jak to nikdo nepoužívá, tak to prostě nejde, no. Můžu ještě změnit tu recenzi? Jak jsem říkal, že to tady je dobrý. A jak co? Ne, hele, ty stroje, to železo není dělaný k tomu, aby bylo u moře. Ta vlhkost, ta sůl, to prostě vidíš, že to prostě... No, to už tady je tolik let. No, tak oni to asi nějakým způsobem jinují, starají se o to, ale víš co, tady nejde spíš, jako tady o to nejde jako o to vybavení, ale spíš o ten zážitek, jo. Když si řekne, že tady na tom místě prostě byly fakt jako legendy a ono když to asi točil, ne, že prostě po celý tý délce toho bodu jsou vypsány všechny ty legendární jména prostě. Abych to celý shrnul, tak ze začátku jsem si myslel, že to fitko bude jen taková ta turistická atrakce, nicméně ve skutečnosti mi to příjemně překvapilo a jako takový venkovní fitko s úžasným vibem je to fakt skvělý. Sice některé ty stroje jsou jako blbý, jaký rozvyklaný a některé ty kladky jsou moc zrezlý, tak přece jenom se tam dá dobře zacvičit a je to skvěle vybavený, takže za mě určitě palec nahoru a jako nebylo to naposledy, co jsme tam byli, takže pokud budete někde v Kalifornii, určitě doporučím vyzkoušet, za $10 je to docela fajn. Zacvičíte si tam, opálíte se, takže jako venkovní fitko to hodnotím docela fajn, ale zase bych tam nečekal úplně nějaký hardkorový trénink. Tak já jsem čekal, že to přijde a už mě tady vyhodili ze stativem, no. Takže chtěl jsem to natočit, hele, takže mám štěstí, že se mi to povedlo natočit, že už mě tady vyhodili, ale prej můžu handheld, takže to můžu mít v ruce, takže jsem rád, že jsem stihl natočit tady recenzi a ukázat vám, jak tady vypadá. Takže tohle video asi ukončím v tom momentě. Všichni se tady znají, všichni jsou tady kámoši, co a fajn. Fajn atmosféra, ká přátelská a pokud se vám video líbilo, dejte like a odběr, samozřejmě, jelikož vychází teďka série z Ameriky, užíváme si to tady boží, zkoumám tady fitka, zkoumáme tady fast foody a uvidíme se u dalšího videa, tak jo. Podpořte nás na swaglift.com, slovy kod pony, horse anebo jiruše, kupte si něco, podpořte nás, dejte odběr na Hero Hero, znáte to a uvidíme se u dalšího videa. Mějte se a čus.